Další dobu jsem si scháněl nějakou kvalitní práci, až mi kamarádi poradili, zkus se podívat na kariéra.army.cz. Armáda mě vždycky jako nějak bavila, chtěl jsem to vždycky zkusit. Jsem se tam koukl, přehledný web plný zajímavých informací. Dohledal jsem si přihlašovací formulář, který jsem vyplnil. Armáda se mi v krátké době sama ozvala. Pozvali mě k ním na pohovor, kde jsme vyplnili potřebné papíry, potřebné dokumenty. Poslali mě pak na fyzické testy, vyšetření do nemocnice, všechno jsem absolvoval v pořádku. Pak na 3měsíční kurz ve Vyškově. Po jeho splnění jsem byl zařazen do posádky Liberec, kde nyní sloužím a práce v armádě mi baví. Čeká na vás jistota práce.